It makes Dembele available for same amount. Co? Co to kurva je do píče vymrdaný, vymrckaný, vypíčený, vyskurvený? Co to je? Jaká do píče soukromá klauzule vymrdaná? To si děláš prdel už kurva! Co to kurva je do píče? To mě poser, kurva! Zasranej Dembele, vymrdanec, vole! Píčus, vole! Už mě sereš do píče! To si děláš prdel, vole! Kde se to tam kurva zase vzalo do píče? Nějaká vymrdaná další vyprcaná klauzule, kurva! Jak 50 milionů, kurva? To je v píči.